Takže na ten lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem tu s nikým, ale jsem tu na game teamu, na miniře parkour, vlastně tam trošku buguje prostě. A vlastně jsem si nenatáčel, jakkoliv jsem měl počítač v opravně a docela to tu buguje, protože tady teď je... No, tak ne, je to. Jo. Hop, a takhle to musíte. Jo. Hop, hop. Hop, hop, hop. A to bude jenom kaska se na tomto serveru. Někdy si udělá na třeba... No, game teamu budu natáčet hodně. Hop, hop. Tak, skáčem, skáčem. Skáčem, skáčem. Tak. To jsou celá bubina, protože tady je teď jako zlá. Ne, ale tady to já nevím. Jsem retardovaný. Já si byl asi dobák. Tak to mluvám. A udělám asi tuhle jednu mapu. Jo, jsme potrolili tenhle ten skok. Myslím, že to byl tenhle. Jo, spotrolil jsem ho. No vidíte, jaký jsem já tam. Hop, hop. Jo. Ach jo. A jinak nebudu se zabývat i Minecraftem. Jo, zjímají hosté Minecraft a tam se tam větší bouští a další. To on ten skok, že jo. Op. Já to nepřeju, já už ani nepamatuju. A dobrý. Je jinak jako by lehký, ale nesmí to prostě už pokonit, myslím. Op. A už to způsob let. No to nevadí. Já napíšu palí. Tak, a jdeme na jinou. Třeba nepůjdem na VIP, prostě půjdem. Mapy. Kam? Leburn. No to. Jdem na zimu. O, tady automobilem jsou už na zničenou. Jsou úplně pohodička. Solko, skákej! Uvidíš. Jak skáčeš. Víte, budete mít popisko videa. A tím video možná bude ještě dneska. To vydám hned jako do těžky. O, tady maleček. Oh. A jakož je tady hodně měrců a je to dragon, parku, parku se dělá, jdeme kubo. Nic. Tady. A to portování od ty checkpointů je docela dobrý. Úplně zmatete a nevíte kam máte skákat. Jo, tady už bude kvěle, to někde je? Jo. Uo. Uo. Čit. Oh my god. Dobro, bude mi tak dostat. 8, 9 minut. No. Uvidíme, jako vidíte, dokončíme. A jdeme na kanále, kde jsem i já dokonce. No, vy to možná poznáte. Já jsem Minecraft Farmení. Kanál. Budit tam filmy, miniery a tak. Hop, hop. A někdy uvidíte dokonce i maxištíček. Oh, holko. Moc ti to nevyšlo. Co? No. Tak tady to teď skončíme. Hop, jo. A vidíte, jaký to tu je? Tady vrce rušení, kde mě skáčete. No.
prostě lajsty jim moci nebudou. Budou, až budou na fonu. Představy jsme natáček, už mám jenom 3 odběry. A díky za každý odběr. Koment. A máme mapu. Na teploučku. Na níž. Těžkou, no. To se na to netroufnu. Tak někdo přišel od zátoka. Tak jo. Tenhle? No, není. A jsem tady VIPčko, dívejte. Počkej, jo! Pozdravte do videa. Já jsem VIP jumper. Takže někdo pozdraví. Od znova. Aha. Tak sorry, no. Jako no. Jo. Jih, jak stáně. A jak jsem trošku nachlazenej. Zimy. A nevím, novinko, no, možná objeví ty vlogy. Ahahaha. Zkusíme dát. Pojď do půlky. O, jo, tam vidíte, jak je to těžký, ale... Odhádám, vejte, jak jsem dobrý kluk. Palí. A, tak. A možná to bude i video, že se zkáušu trvnu. Možná i s fanouškama natáčení. No. Kubo, to video půjde na YouTube. Jasně. Jasně. Půjdem na... Na. Dobrý? Pále, pojmenuji to parkour. Dáme ty lidi. Tak to pojmenuji. Uj, no, na to jsem moc to nedokončíme. Můžu tam dostat jmenovat. Můžu mít 15, nejvíc můžu do 15 minut. Ale nejvíce mi teď na to znárko, že tam spojnout ty videa. Nejvíc je hodně, ale já to dělám prostě. Tak teďka, jo, není to bo kde to, já vím. Jo, to vidíte. A tady je ten bůk. Ono to mi půjde. No, ale já bych se už s vámi mohl loučit a uvidíme se u dalšího videa.